Občané České republiky, Moravané, Slezané, Češi, zdravím vás na našem občanském zhromáždění za spolek Česlova Respekt a moc děkuju, že jste přišli. Na začátek, prosím vás, chci, aby naše občanské zhromáždění proběhlo v naprostém klidu, bez jakýchkoliv zbytečných, já nevím, by náhodou nějaký provokatér, tak bez těch provokací, ať máme pohodový den, který si završíme tak, jak my uznáme za vhodný, pohodovým pochodem nahoru na Vítkov, projdeme se, takže asi tak. Takže kdyby náhodou se nám tady chtěl někdo hrozně moc zahalovat, tak prosím, ne, jo? Burky nejsou přípustné, to byste si spletli demonstraci. Tmavé brýle taky nepotřebujeme, ono to sluníčko moc nesvítí. Takže o to bych vás případně chtěl poprosit. Děkuju a předám tady Zdeněčkovi. Díky, Jirko, dobrý den. Já vás tady zdravím. Děkuju, že jste přišli. Já jsem teda přijel dneska ve 3 hodiny ráno, abych sem to všechno stihnul. Jenom v rychlosti, já jsem původně, nebo my jsme původně nechtěli dělat žádný shromáždění dneska, ale vzhledem k tomu, že celá Praha, vlastně centrum, je plný vlastně příznivců Evropské unie, neziskovek, já nevím, kdo tam všechno je, kavárníci a tak dále, tak jsme si řekli, že je potřeba trošku vyrovnat nebo srovnat ten poměr, takže jsem rád, že jste dorazili a jsem rád, že jsme se tady dneska sešli. Já předám Jirkovi teďkon slovo, on vám trošku řekne k tomu průběhu a začneme. Takže bude to tak, máme za sebou krátký úvod, vezmeme teďkon laptop, pustíme si hymny, československou hymnu nám zaspívá Janička England Ručková, následně pustíme národní písničku, dejme tomu moravskou hymnu, pak budou následovat proslovy a následně po těch proslovech se vás zeptám, jestli se budete chtít zahřát procházkou na památníku Vítkovu, kde se bude pokračovat ještě s dalšími krátkými proslovy. Tam to ukončíme a v poklidu a v míru se rozpustíme a odkráčíme do svých domovů. Ale věřte tomu, že než odejdete, tak vám naznačím, jaké máme plány, aby jsme se těm, co se nám nelíbí, co prodávají tuto zem, aby jsme se jim dostali na kobylku. Tak, zatím děkuji. Takže já poprosím Janičku Hruškovou, zaspívá nám hymnu českou, hymnu slovenskou, protože 17. listopad v roce 89 samozřejmě se týkal obou našich zemí, takže z tohoto důvodu jsme se rozhodli pro hymnu československou. Takže doufám, že se všichni hezky připojíte. Kde domov můj, kde domov můj? Voda hučí po lučinách, bory šumí po skalinách. V sadě skví se jara květ, zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj.
Nad Tatrou sa blízka hromy divobíjú. Nad Tatrou sa blízka hromy divobíjú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. A teď bude moravská, takže abychom učinili za dobře všem, Morava. Bude to asi Moravo, Morava. Jsem Morava, toť chloubama, kdo recete očinu mou zná, kdo zná ten bo. Ten utěšený zemský ráj. O Moravo, ty vlasti má, ty země moje přemilá.